Mým dalším hostem je žena. Blondýnka, krásná, milá, je menší než já, proto je mi sympatická. Setkali jsme se, a teď nevím, jestli na jaře nebo na podzim, já už si taky nic nepamatuju, to je ta, jak ona se jmenuje, skleróza. A mě bylo to moc hezký setkání, protože já jsem tam hrál roli kamionáka, který si užívá orálního sexu, dámy prominou. A tahle žena, když jsem tam přišel, ten můj další host, tak seděla u stolu, vypadala trošičku jako princezna koloběžka, protože na sobě měla rybářskou síť, jinak vůbec nic. Pak teda ty krásný vlasy, no věřte tomu, že do očí jsem fakt nekoukal. No a myslím, že nebudete koukat, ne, vy budete koukat do očí, rozumíte. Na mého dalšího hosta, Michaela Kudláčková. Dobrý večer. Že jsem nelhal. Ne, ještě no pod tou sítí něco bylo teda. Já jsem tady v zákulisí právě, jsem si říkala, jak jste říkal, tak to milá, krásná, tak jsem se potom říkám, to nejsem já. Tak mě zadrželi. Ne, no, ne, rybářská ne. Síť je pravda. Bylo to krásný. Vy vůbec tak jako odmala, protože jestli jste se pořádně podívali, teď přemýšlíte, sakra, kam s tou Míšou? Sakra, věděl by někdo? Já nesalutuju, prosím vás, vy doma u obrazovek, já tady máme reflektory, tak koukám. Ne? Míša hrála jako ještě o něco menší, nebo skoro stejně, ne, o no, něco no, stejně menší. Velká, věkem mladší. Věkem mladší, třeba my všichni školou povinní mě rychle napadá, tak teď jsem si objevil krásnou fotku, kde vypadáte trošku jako panoš. Ale nevím, v čem to bylo. To bylo asi v divadle pod Palmovkou, bývalý SK Neumana. Tam jsem hostovala, to byla moje jediná role v divadle, jako taková. Jakože fakticky jo, dobrý. Jo. No a od té doby uplynula samozřejmě spousta času. Tak co se dělo s Míšou Kudláčkovou za tu dobu, co jsme ji neviděli? Teď nedávno jste prošla několika televizními pořady, které nemůžeme jmenovat, protože je to na horších televizích, než je ta naše R1. Že, pane režisére? No, tak co se dělo s Míšou Kudláčkovou, když ji naši diváci neviděli? No, já jsem se vlastně pokoušela o konzervatoř dvakrát, protože to byla ještě doba, kdy já jsem si neuměla představit, že bych dělala něco jiného, mě to tak nějak ani nenapadlo. A vždycky, když se mě někdo ptal, tak jsem říkala, že samozřejmě budu hrát. A poprvé jsem šla a tam jsem udělala ty talentovky a dělala jsem takové různé věci a mě to hrozně bavilo. Měla jsem krásné monology a nádherné básně, mimo jiné i od Ortena. A tam jsem ty talentovky udělala, což je, to nevím, jestli někdo ví, ale prostě z 500 lidí berou 8. A tam je to taková obrovská výhra, když je člověk na těch dveřích potom napsaný, tak tam jela moje maminka. Já byl taky dole úplně. Tak tam jela moje maminka a ona prostě přijela a divně bomdlela a říkala, že tam teda jako jsem napsaná, takže vlastně tehdy panovala taková jakoby představa nebo i reálná představa, že prostě jakmile vás nechají projít talentovkama, tak vás prostě chtějí. A tudíž následovaly klasické přijímací zkoušky jako na každou střední školu, ty jsem taky udělala a pak mě prostě napsali, že mě neberou. Hajzlové. No a já jsem to tehdy, jako protože mě bylo nějakých 16, moje matka se téměř zhroutila a já jsem takovou nevěděla proč, takže jsem jí vyslýchala a tak podobně, máma nevěděla. Já si myslím, že tušila a že i kdyby mi to tehdy řekla, tak bych tomu asi moc nerozuměla. A já jsem jí tehdy říkala, prostě to je omyl, hele, já jsem se prostě jenom někam nevešla do nějakého prostě, a já půjdu příští rok znova. No a když jsem šla ten příští rok, tak to oni už věděli, o koho jde, takže to už se mě nenechali projít ani těma talentovkama. A co jim vadilo, pro boha? Já osobně mám pocit, že... Že jste ukradla ty peníze na té základce, v tom my všichni školou povinní. No jasně, a pak se to s člověkem vleče celý život. Teď vám to paní profesorka říkala, Galatíková, že? Tutově to bylo tím, no. Prostě tam byly takové věci, kdy ještě příbuzenské záležitosti, kdy tam to mohlo hrát roli a já jsem se to dozvěděla vlastně, až když mě bylo 20, že tam prostě něco takového bylo. Jinak jako prostě ten důvod to teďka bych nevěděla.
Tenhle jsem si já vlastně v hlavě vymodelovala, že to je asi pravděpodobně. Musím říct, že tohle se stát mně, tak mě to docela srazí k zemi a asi by mě dlouho trvalo hledat cestu, i když jedna moje kamarádka tvrdí, že dorazit na dno je to nejideálnější, páči aspoň... Ano, níž už to nejde. No právě, no. No to já si i sednu teda, když už na dno, tak si i sednu. Ne? Takže trvalo vám dlouho třeba, jako že třeba nejste zapškla, vy se furt tak jako hezky smějete, v dobré náladě, aspoň tak působíte teda. Já jsem nějaký životní fatalista. Živoček, vlastně v té době, kdy vlastně já jsem si rok počkala, tak to už jsem byla taky o rok starší a já jsem se víceméně zdravě urazila, protože já jsem se říkala, dobře, když mě tam teda nechtějí, tak já tam teda nebudu. A řekla jsem si, když teda z jejich pohledu ten talent nemám, tak ho prostě nemám a hotovo a už mě tam nikdo neuvidí. A tehdy mě, ale i paní Janžurová mi říkala, to se na to nevysírej, to prostě musíš. To já jsem tam 4x to dělala. A já na to jako trošku nemám povahu, protože já jsem byla jako uražena, takže jsem si říkala, co já bych tak jako dělala. Takže jsem šla studovat a pak jsem šla dělat i sociální pracovnici a to jsem si říkala, jako to nebude to pravý. To v té síti. A kdybych dělala sociální pracovnici v té síti, tak bych byla asi úspěšnější. No, nicméně to jako nebyl obor pro mě zrovna. To si myslím. A tehdy vlastně tak nějak jakoby v mezidobí jsem pár věcí napsala jen tak a někam jsem je poslala a ono se to líbilo a já jsem začala čím dál tím víc psát, takže jsem vlastně napřed externě psala pro různý časopisy a to už jsem, já už jsem od dětství byla taková jako vadná, že jo, že jsem se zabývala tou ezoterikou a tak. Já i při tom filmování prostě mě nevadilo, že tam 4 hodiny čekám na západ slunce, já jsem si tam prostě hrála s těma broučkama a tak prostě jsem takový introvert trošku. A tehdy jsem začala psát o těchhle z těch věcech a dneska mám magazín svůj a píšu knížky. Já si myslím dokonce, že já dneska jsem ráda, že jsem se na tu konzervatoř nedostala, protože já nemám ty lokty. Já neumím se prodat. Já vím, že ty herci dětský, že jsou na tom 1000x líp než ty dospělí, protože pro mě to nebyl problém. Mě někdo zatelefonoval, řekl, my tě chceme tadyhle, no mamince zatelefonovali, my chceme tadyhle, poslali scénář, já jsem si ho přečetla, říkám, to je hezký, to je pěkná pohádka, tak jsem si tam našla tu postavu, já jsem si ji jako kdyby žila a byla to pohoda, ale dneska ty herci se fakt musí jakoby rvát a to já nejsem taková. Já bych umřela hlady jako herec. No na mě je to taky vidět, že ono se říká, má hlad jako herec, já bych byla ten... To je podvýživa, prosím vás.